Možná to bude znít neuvěřitelně, ale i hrdinové musí spát. Proč to říkám? Protože spánek je taková základní věc, kterou používá každý člověk. Nicméně, ono to vypadá spánek. Zatím se skrývá spousta věcí. Mě by zajímalo, co to vlastně znamená kvalitní spánek. Kvalitní spánek. Kvalitní spánek je vlastně úplně základ pro to, abychom mohli kvalitně fungovat. Abychom se ráno probudili, byli svěží, vitální, měli dostatek energie do dalšího dne, dobře nám to pálilo, dobře nám to trávilo a zkrátka, abychom se mohli věnovat veškerým aktivitám v průběhu dne. Co si do toho pojmu ten kvalitní spánek všechno můžeme zahrnout? Kvalitní spánek by měl mít dostatečnou hloubku, dostatečnou délku a jednoznačně je důležitá taky pravidelnost. Tak já se možná dostanu k tomu, obecně takové zajeté pravidlo a říká se, že člověk by měl spát 8 hodin denně. Je to pravda, nebo jsou to nějaké mýty? Dá se říct, že to číslo 8 hodin je takový průměrný ideál, ale samozřejmě, tak jako každý z nás je úplně jiný, máme úplně jiné potřeby, tak i ta potřeba spánku se může mírně lišit u každého z nás. Ale říká se, že to kritické minimum by mělo být okolo 6,5 hodiny, proto abychom se probudili potom už svěží, plní energie a cítili se hezky na tom začátku dne. Z tvých úst zazněl tady pojem pravidelnost spánku. Co si pod tím já jako běžný smrtelník mám představit? Pravidelnost. Pravidelnost je úplně základ všeho. Pravidelnost, rytmus, řád, to je přesně to, co naše tělo chce, co mu dělá krásně, co ho vyživuje, co mu dodává tu energii. A dá se říct, že stejně je to vlastně na celém světě, na celé planetě. Řídíme se rytmy, biorytmy, cirkadiánními rytmy. A co se týče pravidelnosti, tak zrovna u toho spánku bych řekla, že je ideální chodit spát ve stejnou dobu a ideální je taky se plus minus ve stejnou dobu budit. Protože naše tělo už se na to vlastně připraví, ono se na to nachystá. Bude nám říkat, teď už jsi unavený, jdi spát. Protože bude vnímat, že tohle už je ten čas, kdy my pravidelně uléháme do postele. A naopak ráno se budeme budit bez budíku, protože tělo bude znát rytmus, pravidelnost a vlastně my se vitální a spokojení probudíme do nového dne a možná nám ani nemusí zvonit ten budík. Tady teď zaznělo jedno takové spojení, které slýcháváme z mnoha stran, a to je tzv. Cirkadiální rytmus. Ono to zní velmi noblesně, velmi odborně a vlastně v souvislosti se spánkem se toto slovo objevuje, ať už v knihách, v televizi, v rádiích a podobně. Co to znamená ten cirkadiální rytmus? Co to je? Cirkadiální rytmus, to je vlastně velké téma, protože je to, dá se říct, nějaký biorytmus, jsou to nějaké biologické hodiny v nás. A cirkadiální samo o sobě je ze slova cirka, což je zhruba, a diem, což je den. To znamená, že je to rytmus, který probíhá zhruba jeden den, zhruba 24 hodin. A tady tenhle cirkadiální rytmus nám ráno vlastně vybudí všechny hormony, aby nám tělo fungovalo a vnímalo, teď je den, teď můžu být vitální, teď můžu pracovat, teď můžu být aktivní. A naopak večer potom už nám tělo říká, už je večer, je čas jít spát, je čas ulehnout do postele a vyplaví veškeré potřebné hormony, aby se nám krásně spalo a abychom ulehli do té postele a bylo nám v ní hezky. Já si zrovna dávám kávu a mě by zajímalo, jak je to vlastně s pitím kávy před spánkem. Kdy se má pít naposledy a jestli se vůbec může pít káva před spánkem? Tak, co se týče kávy, tak já myslím, že to je takové hodně milované a oblíbené téma. Ale i když je to oblíbené a milované, tak asi bychom si měli dát trošku bacha. Protože kofein z kávy se metabolizuje 5 až 6 hodin. A z toho vyplývá i takovéto všeobecné doporučení, že bychom neměli pít kávu po 17. hodině. Vychází to prostě z toho, že se počítá s tím, že v průměru lidé chodí spát okolo 11. hodiny a ta 17. je ta doba, kdy už by nám ten kofein neměl narušit kvalitu spánku. Nicméně i tady platí, že všechno je velmi individuální záležitostí. A to, jak metabolizujeme tady tenhle lahodný kávový mok, je vlastně velmi
často geneticky podmíněno. To znamená, že někdo bude metabolizovat kofein lépe a rychleji a to jsou lidé, kteří si můžou dát třeba kávu ještě ve večerních hodinách. A naopak, potom je tady i skupina populace, která má problém s metabolizací kofeinu, no a tudíž, když si dají třeba už kolem 3. hodiny odpolední kafe, tak v noci nemůžou usnout. Takže jako u všeho platí tady, naslouchejme sami sobě, vnímejme se, sledujme, jaký máme spánek, když si dáme kávu, no a pokud to s námi nic nedělá, tak možná budeme patřit do té kategorie lidí, kteří prostě můžou pít kávu i večer. Ale všeobecně držme se toho, že 5 až 6 hodin před spánkem bychom kávu vůbec neměli pít. My se tady bavíme o kávě, která obsahuje kofein. Existuje ale káva a velmi dobrá káva, která je bez kofeinu. Platí to i v tomto případě, nebo je tam nějaká výjimka? Tak samozřejmě, že co se týče bezkofeinové kávy, tak tady už se nebavíme o tom kofeinu, o té vlastně základní složce, která nás mobilizuje, energizuje, dodává nám ten pocit svěžesti. Takže za předpokladu, že pijeme kávu bez kofeinu, tak si myslím, že 5-6 hodin neplatí, že takovou kávu si můžeme dát vlastně kdykoliv. Ještě jedna věc, která souvisí se spánkem, protože víme, že třeba když rodiče mají malé dítě, ať už je to miminko nebo třeba nějaký předškoláček, tak spousta dětí má, jak se říká, strach ze tmy. A proto rodiče třeba dávají svítit takovou lampičku. Jak to je se světlem a se spánkem? Může se, nemůže se, doporučuje se? Jak to? Tak, světlo a spánek, to je velmi široké téma, protože právě světlo ovlivňuje náš spánek opravdu snad ve všech směrech. My totiž v rohovce máme takové speciální, dá se říct, fotosenzory, které jsou vnímavé na modré světlo. A modré světlo, to je třeba mimo jiné, krom toho denního světla, kdy je den a dává nám to informaci, je den, můžeš být vitální, můžeš být akční, můžeš pracovat, můžeš dělat, co chceš. Tak taky modré světlo na nás vyzařují všechny displeje. Ať je to mobilní telefon, ať je to televizní obrazovka nebo třeba notebooky. Takže proto se nedoporučuje mimo jiné používat tahle zařízení těsně před spánkem. No a právě třeba před tím spánkem už bychom měli volit světlo spíše tlumené, takové hřejivé, takové červeno-oranžové, protože to nám asociuje za prvé západ slunce a za druhé případný oheň, který si zapalovali naši předci v jeskyních. A to už je vlastně ten signál našemu mozku, našim očím, že už je večer a my se můžeme připravovat na to jít spát a posléze usneme tím kvalitním spánkem. A kdybychom měli doporučit teda, co se týká světla, to prostředí, takže ideálně by bylo spát v absolutní tmě? Jednoznačně. To je vlastně takové pravidlo. Pokud bychom si měli říct nějaká úplně jednoduchá základní pravidla na to, abychom se kvalitně, dobře vyspali, tak je to absolutní tma, je to chlad v místnosti a taky je to samozřejmě pohodlný polštář, peřina, pohodlná postel a madrace, protože to všechno ovlivňuje náš spánek. A hlavně myslet na to, že opravdu spánek je to zásadní, co v životě potřebujeme. Ovlivňuje naše fungování, naši energii, náš mozek, naše trávení, úplně všechno. Všichni potřebujeme spát, i hrdinové potřebují spát.